Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu vám ukážu, jak si nechat vrátit prodaný prémiový kolektor nebo premium tank. Nápad na tohle video vznikl na dnešním nočním streamu, já tohle video natáčím vlastně ještě v noci po tom streamu, kdy já jsem si nechal vrátit VZ5Ačko a lidi se mě ptali, jakože jak vrátit prostě a Protože lidi, co chodí na stream, tak se ptali třeba, jakože, kde jsem k němu vzal, protože věděli, že jsem 5 ačko neměl, a uh, tím pádem se ptali, kde jsem ho koupil. Překvapilo mě kolik lidí, vůbec neví o tom, že ve hře existuje možnost vlastně prodat jakýkoliv uh, prémiový nebo kolektor tank a pak se nechat případně později vrátit. Jako právě vidíte, právě se mi vrátila P43, kterou jsem nechal vracet na streamu. Takže zajímavá věc. Zajímavá náhoda. Tak, vlastně, že když máte premiáky nebo kolektory, tak pr premiáky můžete prodat za kredity a kolektor můžete prodat samozřejmě ne, špatný klik, můžete prodat samozřejmě za goldy. Uh, to znamená, ten princip je velmi jednoduchý. Uh, to vracení funguje na principu, že uh, vám vrátí tank, ale seberou vám tu danou měnu, uh, za kterou jste ten tank prodali. To znamená, kdybych chtěl prodat Chieftaina, nevím jaká je prodejnice na Chieftaina, plácnu 4 miliony, Prodám Chieftaina, budu mít kredity. Až někdy budu mít kredity, můžu si za ty 4 miliony nechat vrátit Chieftaina, 4 miliony mi odeberou, tank se vrátí zpátky. Takhle úplně stejně to funguje s goldama. Když se podíváme teďka na tu šestku, která se mi vrátila, tak měl jsem nějak 4100 goldů, prodejní cena je 1250, odečetl jsem mi 1250 goldů. Můžete si to s tím úplným začátkem toho videa, kde jsem měl ještě nějak ty goldy. Takže takhle to funguje. Jak, jak se vlastně vrací ty tanky? Rozkliknete si klasickou vodblitz webovku, musíte se přihlásit, takže se přihlásíte, a kliknete tady na player support. Jestli máte webovku česky, tak tady je hráčská podpora. Kliknete na hráčskou podporu, tady to neřešíte, naskrolujete dolů a kliknete na kontaktovat podporu. Tady se vám teďka otevře několik jako podsekcí, uh, v nich kteroukoliv rozkliknete, tam jsou další možnosti. My hledáme záložku hra, pokračovat a obnovení prémiového vozidla. Nelekejte se, že tam je napsáno prémiového, funguje to i na kolektory. Dáme pokračovat. Uh, a teďka vytvoříme incident. Vyberte, prosím, ze seznamu vozidlo, které chcete obnovit. A tady byste měli mít seznam všech prodaných vašich prémiáků nebo kolektorů, který vy si můžete naklikat. Řekněme, řekněme že já si chci nechat vrátit KV13, protože to je, řekněme, no, ne, řekněme, to je prostě sedmička, anebo i racera. Chci si nechat vrátit třeba i rejstra, jeho prodejní cena, nevím, kolik byla, třeba, myslím si, že plásnu 500 goldů. E, za pár hodin, co ten ticket odešlu, nebo takhle potom, co ten ticket odešlu do e-mailu, mi přijde potvrzení o tom, že byl ten ticket přijatý. A e, já jsem to ukazoval na streamu, e, to vracení zhruba nějak kolem e, Desátý hodiny, to znamená zhruba za dvě, tři hodiny, vám většinou ten tank přijde do garáže. Uh, popište své potíže, tady nemusíte nic vypisovat, tyhle ty věci řeší bot, Takže já napíšu třeba jenom smiley face, odeslat incident a uh, za pár hodin budu mít na účtě i uh, Máte ten incident samozřejmě v záložkách, tady vidíte, že já vracím docela, docela dost poslední dobou, takže, takže takhle velmi jednoduše uh, dokážete vrátit. Uh, Jakýkoliv prémiák nebo kolektor. Dřív to bylo tak, že když jste prodali prémiák, tak jste mohli, myslím si, že jednou za rok uh, si nechat zažádat o to vrácení. Teďka v tuhle chvíli, asi o té době, co přidali kolektory, který můžete prodávat za goldy, tak můžete nechat vrátit klidně 50 tanků za jeden den, teoreticky. Chápeme se. Uh, je to úplně jedno, ten limit tam není. Musíte vždycky jenom mít buď kredity, pokud vracíte prémiák anebo goldy, pokud vracíte kolektor. Tak jo, já doufám, že vám tohleto video pomohlo. Pokud jste o této tý možnosti nevěděli, tak nemáte vůbec za co. Můžete mi do komentářů napsat, jestli jste o tom věděli, nevěděli případně. Zda uh, zdali toho využijete, na jaký tank to využijete uh, případně. A teda a teda. Likněte video, pokud se vám pomohl, uh, moc krát děkuji všem členům za podporu tady toho kanálu, moc to vážím guys. Kdybyste taky chtěli se stát členy, uh, podpořit mě velmi moc, uh, čekněte popis videa, hnedka první odkaz, rozklikněte, dočtete víc. V popisu videa najdete taky odkaz na můj Discord, kam se určitě připojte, jsou tam všechny zajímavý novinky a taky odkaz na můj Instagram, Uh, kam dávám taky nějaký novinky a taky něco ze svého života, takže rozhodně, jestli chcete být trošku stalkers, tak to můžete jít čeknout. Díky moc za sledování, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Ahoj.